jejich doprovodné maminky. Ne vozidla, jejich doprovodné maminky. Toto je Eliáš Havel, Tomáš Sečka, Tadeáš Benda, Sebastian Tříhan, no a také samozřejmě Amelie Lodrová, Amalie Málková a Kateřina Koubová. Tak pojďte, pojď. Tady už vidíme první slzy, samozřejmě. Wow, byly to velký nervy. Teď nám dojíždí i 1005. Vidíš, výborně. Tak pojďte, pojďte, pojď. 10:27. Máme v cíli. No a 11:58 opět nám taky tady dojíždí. Kolik chceme? No abyste samozřejmě nespadli. Pojď. 1009 je stále na trati. A bojuje, hledá ty cené vteřiny, setiny. A tady to bylo s úspěvem první místo, tedy obrečenou, ale to nevadí, protože já když mám velký sportivní výkon, přátelé, co si budeme ráhávat, já potom taky brečím. Tak jo, tohle tady dámy a pánové, tedy kluci a holky mezi třemi až čtyřmi lety odrážena a my se pomaličku, ale jistě přesuneme na další kategorii. Dovednosti v rámci závodů těch dorosteneckých kategorií. A my už tady sledujeme první navrátivší závodníky. 1003 z Mladé Boleslavy Amélie Lodrová, druhý Havel, třetí projíždí Benda, tedy vedoucí z této kategorie je dívka. Wow, za ní dva kluci. Tady Amélie Lodrová z Mladé Boleslavy. A pojď, zabere ještě finálový špurt. 1023, to je Amálie Málková. Ahoj, Amálko. Plzeň reprezent rovnou k týmu, tedy rovnou k mámě, vyplakat se. No a jak jsem říkal, slzy určitě nejsou ostuda, protože myslím si, že na minulé zastávce, jak bylo rozváděno, jak velmi pršelo v peci pod sněžkou, tak na konci vrečeli i ty eliťáci. Ten zvonec a to je ta doba. Kdože se nám to další řídí?
Jako dvojka je Štěpán Bondy, gratulace! Třetí místo, třetí příčka, třetí flag, to je Patrik Škopek. Thank you.
Koukněte si na vyznačené místo, to tady není. A teď tady pojede závodnice. Jo, pardon. Nás to tak zaujalo teď. Experta, kterým se stává v dnešním dni, Jaroslav Vondráček. 1:01 přesně na trati dokázal dokonce předjet toho nejrychlejšího mástra, kterým se stává Jiří Chyba s časem na trati 1:03:01. Pojďme se tady, že se mi pohár se skládá, že všichni zastávají. Viděl jsem se, že jsme se dali plakáta, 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 že js
Stálice, vítězství, teď to svičou. Hrná to pátný, to bylo sakra protrčeno. No a o pořádě lepší je to dnes prvně český. Na to zbytí vize, na zelodě, na zelodě, na zelodě, krásný, růzí zahájí. No a super to určitě ruce, ale bude i krvitelné, a to pozvánka pro vás, pro návodníky, ale i další je krvitelné a milujete krvitelné stejné jako my. Krvitelné 15.6. a to je hrvitelné 15.7. Tak si rozdáme ty krvitelné, ty krvitelné, vedoucí, nebo kompletně výherní městů, které se na také. Nejrychlejší. No a by toho bylo málo. To se týče. Pojďme se podívat na nějakou statistiku. Pokud jste zvětlu vůbec, když jste měli je délka okruhu, která činí 4250 metrů a to zvýšení je více jak jenom tolik, tedy 150 metrů. Vždy v rámci toho jednoho kola. No to už je solidní borce, já teda nezávidím a ani těm žákům 40 metrů, zvýšení 70 metrů a to je kořenů. A kdože to je? Samozřejmě, stejně. Jako v prvním kole projíždí nejrychlejším časem, který je aktuálně. Pojďme ještě pomoc! Na poslední pár metrech. Druhé, skvělé, Natalie Kaufmann. 29.03. A třetí nám dojíždí Vanda Dlasková. 29 minut a 13 sekund pobyla Vanda zde na 3200 metrů v dlouhém okruhu. Nejrychlejší. Přes tebe nevidím. Starší žáků za ním, i když pokusil atakovat, pokusil se dotáhnout, bohužel neúspěšně pro něj z týmu Dukla Praha, ale reprezentovat jako. Kdo si jde pro brambory? Bramborová medaile. Adam Bernát, Ivar CS Autor Team. Pětka Dukla Praha a Adam Bernát. Ale se taky
tedy ještě jednou poprosím, aby se k nám sem před stupně vítězů dostali všichni tři. Už je tady vidím, skvělá práce, dobrý den. A jdeme na to, odrážová hozi, druhé místo, Nela Jurisová z týmu Vitres Superior Psycho IT. Nelinka Jurisová, tak pojďme trošku pomoct, pojďme jí povysadit. A nejrychlejší v této kategorii Kateřina Koubová. Ano, ano. Pojďme potlesk, pojďme potlesk, úplně nejmladší, nejrozdobelejší a nejhezčí závodnice, protože jak si zapíšíte na dnešní den, tak určitě budou vstupovat celkově k té cyklistice. Racing Germany.
Kršík a jednička nejrychlejší Jaroslav Vondráček. Práce.